Krásné pondělí, přátelé. Znovu jsme na pivě a mým milým hostem dnes je sporťák a v současnosti asi nejvíc ředitel Chomutovského gymnázia Jarda Zahrádka. Jardo, ahoj. Ahoj. Já tě zdravím. Pij volně, pij volně, protože vím, že pivo není nápoj, který bys nějak úplně ignoroval. Úplně ne. Říkal jsem, že jsi teď momentálně nejvíc ředitel Chomutovského gymplu. Je to pravda? No tak asi ano, protože to přináší spoustu práce, starostí a člověk, když chce, aby ta škola trošku vypadala, tak se tím musí zabývat docela dost hodně hodin denně. A na druhou stranu se nezříkám i dalších takových aktivit, které mám rád a které patří k životu, myslím. I to pivo. Ty jsi bývalý sporták, nebo současný ještě sporták, bývalý tělocvikář. Spousta tělocvikářů se potom dostane do vedení škol, spousta bývalých sportovců vede různé firmy. Myslíš si, že to je náhoda, anebo je to trochu přidaná hodnota toho sportu? Že ten sport, to osobnost člověka vede mimo jiné i k tomu, že jsou schopni vést kolektiv lidí? Já myslím, že to není náhoda, že tam jsou asi dva faktory, které jsou důležité, protože tělocvikář od pána Boha má organizační schopnosti, nebo měl by mít organizační schopnosti takové, aby mohl zvládat některé věci, které třeba někdo jiný se s tím musí víc pasovat. To je jedna věc. A druhá věc, máš pravdu, co jsi říkal, zcela jistě, tělocvikář od přirozenosti prostě musel podstupovat boje, porážky, vítězství, a to pro takovouhle funkci asi je docela důležité. Mět se poprat s tím, že všechno vždycky nejde tak, jak si člověk přeje. Je pro tebe to ředitelování splněním nějakého dětského snu, nebo tvoje dětské sny byly úplně jiný? Vůbec. Já jsem chtěl být fotbalista, prvoligový, nejlepší v reprezentaci. Jsem si tam tehdy se nosili ty jmenovky na zádech, ale už jsem měl i vyhlídnutý číslo do toho reprezentačního týmu. Jaký číslo jsi vybral? Sedmičku jsem měl, potom jsem nosil sedmičku, když jsem hrál za ty vesnice. Když jsme u toho fotbalu, mrzí tě situace, v jaký je momentálně chomutovský fotbal? Protože no to... máme tady krásný stadion, ta divize je taková soutěž, jako nechci ji úplně hanit, ale já bych prostě strašně chtěl, aby tady byla ČFL ideálně druhá liga, že jo? Protože Chomutov i svojí velikostí to tak má mít, ne? Chomutov by si to zasloužil a tady je obrovská tradice fotbalová od roku 45 a já to dobře pamatuju a v době, kdy já jsem hrál tady za dorost, tak vím, že jsme vzhlíželi k tomu Ačku a chtěli jsme úplně vážně, chtěli jsme hlavně hrát za ten A tým Chomutova. To byl pro nás ten sen, který byl hmatatelný a kterýho jsme chtěli dosáhnout. Hrála se tady tehdy třetí nejvyšší soutěž, pak se hrála i druhá a hrála se výborně, to ty určitě pamatuješ, na souboje z Plzní o první ligu. Ale bylo to trošku jiné ekonomické situaci. No. Já mám obavu, že prostě tyhle ty věci se dějou dobře jenom tehdy, když máš opravdu pevné, dlouhé, dlouhodobé zázemí. A to bohužel tady teď v Chomutově po krachu té největší firmy, která tady léta ten fotbal sponzorovala, tak prostě nejsou. A schánět ty peníze každý rok zvlášť, tak to bychom se mohli zeptat, nebo mohl se zeptat jiných, nebo ty to víš, jasně, že no, jasně. To není jednoduchý. Ale Chomutov by si to zasloužil a je to hrozná škoda, že tady není takováhle soutěž. Takže místo fotbalového reprezentanta jsi se stal ředitelem od roce 2009. Za těch 11 let urazil ten Gimple přesně takovou cestu, jakou si chtěl? No, to je dobrá otázka. No. To je dobrá otázka, kterou si pokládám tak každý druhý den, tak řekl. Tak samozřejmě, člověk má nějaké představy, někam se snaží tu školu posunout. Jedna věc jsou nějaké hmotné věci, ty jsou hned vidět. A myslím si, že tady v té oblasti snad ano. Ale pak jsou ty důležitější věci, nehmotné, které prostě tak vidět nejsou a které jsou ale těžké měnit, a to je na dlouhý hovor. Ale myslím si, že se suneme správným směrem. Že... Může ředitel malinko ovlivnit způsob výuky, nebo samozřejmě při tom všem, že se musíte držet nějakých zaběhlých osnov, které někdy někdo vymyslel a teď asi nebudeme soudit, jestli jsou blbí nebo nejsou. Ale může to ředitel nějakým způsobem ovlivnit? Musí. To je jeho nejzákladnější funkce, to je jeho práce. Bohužel, to dokonce na to existuje jakýsi výzkum, že ředitel školy v České republice věnuje tomu samotnému pedagogickému procesu 15% svého pracovního času. Zbytek seš manažer. A zbytek řeší psycholog. Věci, které by zcela jistě... psycholog, možná, no, někdy psychiatr.
Ne, ale vážně, tam jde o to, že opravdu v Čechách je to nastavené tak, že děláme spoustu věcí, které bychom jako ředitelé, které bychom dělat neměli a nemáme čas se věnovat tomu úplně nejdůležitějšímu. Takže to mě trošku mrzí, že na to člověk nemá čas, protože den má 24 hodin a úplně to nejde. Nicméně si myslím, jak jsem řekl na začátku, že se suneme správným směrem, ale to by musel zhodnotit jiný. Ty jsi po 11 letech určitě myslel, že už to umíš, to ředitelování. Přišlo něco, co tě zaskočilo, a to je koronavirus, jo? Ne, já bych zaprvé jsem si v žádném případě nemyslel, že to umím, to si nemyslím ani teď. Člověk se pořád učí, ale ten koronavirus... co tě naučil koronavirus? To je hrozně zajímavý. My jsme naštěstí jako technicky, nebo technologicky byli docela dobře, musím říct, připravený. A taková ta materiální stránka věci, to proběhlo docela dobře. Během několika dnů jsme přeskočili na tu online výuku, na distanční. A nebyl to problém, ale mě spíš jako by to hodně naučilo. Mně se zdálo, jako, že se všichni odkopali. Všichni lidi se odkopali. To teď neplatí jenom pro školství. Jsi zjistil, kdo jaký je? Přesně, to bylo hrozně zajímavé a důležité. A pak druhá věc, že to opravdu ukázalo na to, že ten barák na kopci, ten gympl, ta škola, že prostě přes to všechno, jaké máme možnosti technologické a prostě v komunikační, v té virtuální realitě, takže tam prostě má stát, musí stát. A jsem přesvědčený o tom, že se do něj bude chodit i za 50 nebo za 100 let, i když budou ještě úplně jiné možnosti. A chcete něco třeba, co se osvědčilo v době koronaviru, online výuka, chcete něco zakomponovat do výuky, v něčem třeba pokračovat? Tak zase, když už to máte nastavené, cesty jsou prokopané, že jo? My jsme to měli nastavené už třeba 5 let dozadu a pouze jsme to tak nevyužívali. Tak já doufám, že to teď ti naši učitelé budou více využívat a že prostě to vlastně tu výuku atraktivní nebo respektive bude taková jako veselější a diferencovanější. Takže samozřejmě ano, ale nikdo nikdy nenahradí kantora ve třídě a prostě to, aby se lidi potkávali a mohli si na sebe sáhnout a prostě mluvit spolu napřímo, jako my dva. No. Protože taky jsme teď mohli tady telefonovat, mohli jsme to udělat online. A proč jsme tady? Protože je nám dobře spolu. Ale pivo se online pije blbě. Přesně tak. Chybí Chomutovu vysoká škola? Chybí a přiznám se, přestože vím, jak těžké by bylo to zorganizovat celé a prostě udělat si tady nějaké detašované pracoviště, které by opravdu fungovalo, protože ty pokusy byly, už tady trošku i v nějakým způsobem fungovalo. Tak ale chybí, ale to je hrozně složitý. A co nás trápí a mě osobně jako ředitel gymnázia, Právě to, že se sem ty naši výborní absolventi nevrací. Paradoxně ty nejlepší, tak to víme, ty chodí do toho Nového Yorku a do Londýna a tak dále. Pak jsou takový ty výborní, ty chodí do Prahy. A pak jsou ty průměrný a možná ti hoři, kteří se vrací. A teď vidíš, že to řeknu a vlastně jakoby pejorativně, ale já to neříkám se zlým úmyslem. Prostě já bych byl rád, aby se sem vraceli ty nejlepší. A vím, že Chomutov nemůže nějakým způsobem konkurovat New Yorku nebo Praze. A na druhou stranu si myslím, že Chomutov je hezký místo k bytí, tady je krásně. Já jsem minulý týden tady měl na pivě Davida Dindu a zjistili jsme vlastně, když jsme šli po stopách chomutovského půlmaratonu, že Chomutov má opravdu nádherná místa. No, je to pravda. Ta vysoká škola tady není. Já sám nejsem vysokoškolák, takže to nedokážu tak posoudit, proto jsem se ptal tobě. Proč hodně lidí, a z mého pohledu je to hrozně dost, jako proč opakovaně každý rok, neudělá maturitu? No, trošku je to i samozřejmě naše vina, protože my za ty děti, ať chceme nebo nechceme, zodpovídáme. Oni se to musí naučit sami, to ne, jakože bychom se my za ně měli učit na maturitu. Ale tím způsobem výuky, tak jak učíme, jak jsme k tomu trošku přitlačeni těmi osnovami, jak jsi říkal na začátku, tak prostě my to děláme tak, že zkoušíme nejčastěji písemně a nejčastěji z hrozně krátkých celků tematických. A ta maturita je pak pro ně obrovská rána, protože to je zkouška najednou ústní, kde mají 15 minut mluvit
a mají v souvisle mají tam najednou zvládnout toho učiva hrozně moc, což ale zase na druhou stranu je a byl vždycky účel, proto se Mazurtě říká zkouška dospělosti, že vlastně to je poprvé v životě, kdy člověk zažívá takhle face to face s tím učitelem, že jo, s tím zkoušejícím. Když jsme hráli ten fotbal, tak jsme to zkoušeli odmala hrát ty zápasy, že jo, ale tohle to je úplně něco nového pro ně, takže někteří to nezvládnou. Pozor, může to být ten důvod, to je pravda. Druhý důvod je, já nejsem odborník na školství samozřejmě, ale mám trochu pocit, že naše děti se učí obecně spoustu hovadin, kravin, zbytečností a tak. Jako jestli by nepomohla nějaká, dejme tomu, ranější specializace, že by dřív se označily maturitní předměty, já budu maturovat z tohohle, na tohohle dám důraz a už se nechci zabývat jako chemií, už se nechci zabývat vývojem rozumím. Mláďat na Burundi a takovýhle hlouposti. Rozumím. A samozřejmě a druhá věc je, že opravdu daleko důležitější, než ty informace mít a pamatovat si je opravdu schopnost s nima pracovat, umět si je nejít a podobně. Ale zase, ono já vím, já nechci pořád relativizovat, ale prostě pořád je to o nějakém poměru. Prostě neuvaříš guláš bez masa, ano. Takže to maso nějaké prostě potřebuješ, takže ty vědomosti nějaké musíš mít, musíš si něco naučit a je pouze otázka míry toho, kolik jich má být, v jakém předmětě, kdy má být teda ta specializace. My samozřejmě máme nějakou specializaci, si vybírají, mají volitelné předměty, takže už toho třetího ročníku si vybírají určitou část, ale otázka je, jestli je to dostačující, jestli by to nemělo být více. A tím samozřejmě pořád přemýšlíme a snažíme se nějakým... My to stejně asi nezměníme, že jo? No, jako v našich silách by to bylo změnit. Jo? To není, ne, to opravdu můžeme. To je v našich silách změnit, ale jde o to, aby to bylo ku prospěchu. Je to prostě těžká věc. Daleko příjemnější věc než maturita. Pro maturanta bývá maturitní ples. No, to je samozřejmě, to je důležitější než maturita. No, pro některý bohužel ano, pro některý bohužel ano. Pro některé slečny, to je úplně ale pozor, zásadní. Ale ta důležitost se pro mě promítla v obrovských rozpočtech těch maturitních plesů. Až mi to přijde jako zhovadilost, totální. Jo. Vy jako škola, jak se na tohle to díváte? My necháváme v tomhle směru těm našim žákům volnou ruku, protože my zase na druhou stranu vidíme to, že to je pro ně taková, já jsem si dělal před chviličkou legraci, jsem říkal, že to je asi důležitější než maturita, ale ono opravdu tam získávají neskutečné praktické takové jakoby znalosti, dovednosti, některé to jo, ale za peníze jejich rodičů. No, oni v našich očích je to tak, že oni si opravdu hodně peněz seženou sami svých. Samozřejmě, když je neseženou, tak protože, tak jak říkáš, mají ty ambice zbytečně vysoké a chtějí prostě se poměřovat s tou čtvrtou A, my jsme čtvrtá B a čtvrtá A měla takovýhle ples, tak my chceme mít lepší. Tak samozřejmě je to v tom ten kus takové nezdravé rivality tam je a pak to vede k těm koncům. Ale ten základ si myslím, že je správný a dobrý. Maturitní ples by měl mít úroveň, měla by to být společenská událost, mělo by to být prostě hezké, což zadarmo se prostě udělat nedá. A pak je jenom otázka, že jestli je nutný rozpočet 500 tisíc, nebo jestli by nestačilo 200, s tím, že ty rodiče to opravdu by dávat nemuseli. Ale ono se jim to většinou pak vrátí nakonec. Nakonec to naštěstí dobře dopadne. Samozřejmě, pokud absolvuješ maturitní ples se svým dítkem, dítko odmaturuje, tak nad tím jako všichni stejně ve finále mávnou rukou. Ale chci jako říct, že mně to přijde jako fakt jako zvrácený, protože já jsem od první schůzky na gymnáziu řešil, kolik kde mám zaplatit na maturitní ples. To mi přišlo malinko přitažený za vlasy. Druhá věc, která mě v tomhletom trápí, je, že mně přijde, že mají maturanti trošku jako horší podmínky v městském divadle. Je to tím, že je tam ta komunita těch náctiletých lidí a to riziko tam něco rozbít je třeba větší. Protože maturanti platili i ty pondělní hodiny, že tam šli uklízet, jako jo. Co pak každý další, kdo si tam pronajímá ples, tak platí za úklid? No neplatí, že? Tak to o tom nevím, tedy upřímně, že by platili za úklid nebo za hodiny, kdy tam mohli být, aby se odnesli asi zřejmě věci. O tom nevím, ale otázka těch peněz se dlouhodobě stále řeší. Je to opravdu otázka dopravnice. Já se přiznám, že jsem také spíše příznivcem toho, aby prostě právě proto, o čem jsme se bavili před chviličku, aby naše děti měly vztah k městu, rádi se sem vraceli,
tak by to město mělo vytvářet nějaké ještě trošku jiné než ty tržní podmínky. No a skutečně je to tak, že oni platí úplně stejně, za, jako když se domluvíme my dva, že zorganizujeme ples. No já si divadle. Myslím, že ty děti právě platí víc. To ne. Já jsem pár plesů v divadle udělal. Měli by platit a rozhodně jsem neplatil věci, které platí ty maturanti. Hmm. Ale tohle opět je další věc, kterou my dva jako nevyřešíme. Ale tak já jsem zastupitel trošku, tak bych mohl, ale já jsem si tě pozval jako ředitele Gimplu. Samozřejmě, víš, já tomu rozumím. Já ty politiky moc nemám rád. Ale ono je to politická záležitost. Jestli to divadlo, které je města, je to městské divadlo, tak jestli by mělo být pronajímáno občanům města v nějakým jiným režimu, než třeba těm, kteří to nedělají ze zisku chtivých důvodů, protože tam na té akci chtějí vydělat, tak jestli by ty podmínky neměly být jiné. To je samozřejmě už potom politická otázka. Když večer tak jako jdeš spát po celodenním dni, tak se ti určitě honí hlavou, jak by si chtěl mít Gimpl vymazlený za 5 let. Jak by si chtěl mít vymazlený gymnázium Chomutov? No tak snem každého ředitele je, aby tam měl žáky, kteří se chtějí učit, kteří prostě mají tu školu rádi. A to si myslím, že je, ne? A to já si taky myslím, že ne. A myslím si, že ti naši opravdu studenti mají tu školu. Tak máme jich tam 514, tak asi ne úplně všichni. Ale drtivá většina z nich bych řekl, že a já jsem za to hrozně rád, to mě hrozně těší. To je jedna z těch věcí, která si myslím, že se nám aspoň trošku podařila se hnout s tím takovým tím vztahem ke škole. Samozřejmě bych chtěl mít kantorský sbor, který bude vynikající, který bude partnerem těm studentům, budou všichni na jedné lodi a potáhnou za jedním cílem a budou rádi, že tam na tom gymplu učí. Tak to krásná volejbalová nahrávka na smeč. Chtěl by si mít kantorský sbor. Jak složitý je získat a zaplatit dobrýho kantora? No, na gimpl, pozor. No, jasně, rozumím tomu. A tak nejsložitější je toho dobrýho kantora vůbec objevit. Někde ho mít, jo, protože ty pedagogické fakulty, nemluvím teď o těch zkušených matadorech, kteří mají prostě zkušenosti a už něco odžili a zároveň jsou schopni prostě reflektovat tu novou dobu, tak teď jsou hotoví kantoři, ale hrozně důležitý je vychovávat tyhle mladý kantory a tady nám moc nepomáhají vysoké školy, to tam vidím velký deficit. Takže si je dovychováváme sami ve škole, ale opravdu, tak doslova do písmene. Takže jsi ještě král trpělivosti. No a tak to je ale hezká práce. Když se nám podaří získat někoho mladého a s těmi mladými, to je stejně jako ve fotbale, se hrozně dobře pracuje. Oni jsou ještě tvární, neskažení. A ve většině případů si dají říct, takže to mám rád. To je dobrá, i když úplně by mě nepřináležela, ale tuhle tu práci mám rád a myslím si, že se to daří, ovšem to chce dobu. No. Já ti ten čas určitě dám a doufám, že ten čas dostaneš i od svých zřizovatelů. Jardo, moc si děkuju za návštěvu dneska na pivu. Já jsem rád přišel, děkuju za pozvání. Mě pivo chutnalo, ty ses moc nenapil, ale to vůbec nevadí. Jako. Ono u piva se toho namluví a pak už se moc nemluví a už se jenom pije. My jsme se zatím do toho stádia nedostali, my jsme povídali. Jardo, díky moc. Já děkuju za pozvání. Ať se daří tobě a ať se daří Chomutovskému gymnáziu. Loučím se s vámi, vážení diváci, no a zase příští týden. Pojďte na pivo.